Často se mě ptáte na to, jak je možné, že na schůzku v mýtu přijde nějaký cizí člověk, a nebo se vám stane, že jako učitele přijdete na schůzku, ale ta už probíhá a vlastně tam nemáte právo moderátora, protože tu schůzku zahájil nějaký žák. Začneme takovou reálnou ukázkou z klasické prezenční výuky. Ahoj, já jsem Ferda a jsem učitel informatiky. Také se starám o učebnu, to víte. Ahoj, já jsem Maník a jsem žák. Je, pane učiteli, nám dneska odpadla matematika. My bychom si chtěli jít hrát na počítačovou učebnu hry. Půjčte nám klíč, prosím, prosím. No, já nevím, Maníku. To víš, když ti ten klíč půjčím, tak budeš mít jako jediný klíč od učebny, budeš tam moct pustit další lidi. To víš, to je velká zodpovědnost. Pane učiteli, já dám na všechny pozor. A nebojte, nebojte, prosím, já dám na všechno pozor. Půjčte mi klíč. No, tak dobře, věřím ti. Tady máš klíč, ale nezapomeň. Kdo má klíč od učebny, může na ní zvát i ostat, do ní zvát i ostatní. Jo, to víte, že jo, pane učiteli, vy jste tak skvělé, moc vám děkuju. No, rádo se stalo. Ferdo, já děkuju, ale musíme taky ukázat divákům nějaký další věci. Tak moc děkuju. Tak vidíte, takováhle situace se může docela na škole stát. A ono ne, náhodou se ta učebna Google jmenuje učebna. Ta jistá analogie s tou učebnou tam určitě je. A pokud tedy používáte Google učebna nebo Google Classroom, tak víte, že tam máte možnost nechat si vygenerovat odkaz na Meet. Ale to je podobné jako s tou učebnou. Zkrátka v tom reálném světě. Tohle to, když uděláte, tak máte možnost ten odkaz ještě taky zpřístupnit studentům. Ale jakmile to uděláte, tak si musíte uvědomit, že tenhle odkaz je trošku speciální. A kdo na něj klikne jako první, ten si jakoby spustí tu schůzku a stává se tedy také moderátorem. Takže toto je na zvážení, jestli to chcete těm studentům zprovoznit, jo, zpřístupnit. Proto tam ta volba taky od toho Google je. Toto je na zvážení každého učitele. A rozhodně si myslím ale, že tenhle ten nástroj vůbec není určený k tomu, abyste měli přímou výuku přes Meet. Ono to sice vypadá na první pohled, že to je takové jako pohodlné, že nemusíte nic řešit, žádný kalendář a tak dál, a je to jednoduché, ale pak se hodně lidí diví, že vlastně kdo přijde první na tu schůzku, tak má právo administrátora. No, ono to tak vlastně je správně. Ten nástroj je k tomu takto určený. Takže my se pak divíme tomu, že se to chová nějak jinak, než my předpokládáme, ale ono se to chová tak, jak je navržené. Je to tak správně. Určitě toto nedoporučuju. A když už chcete ten odkaz tady mít pro studenty, tak podle mého názoru, který zase nikomu nevnucuju, je to moc fajn, já to sám využívám, protože já jsem rád, když ty studenti se spolu spojí a když se prostě propojují a když spolu komunikují pomocí nástroje, pod kterým má škola kontrolu. Ale nikomu to třeba vyhovovat nemusí. Tak to můžete úplně vypnout, tenhle odkaz. Ale v každém případě ten nástroj Meet při online výuce by se měl používat trochu jinak. A určitě vám mohu s čistým svědomím doporučit úžasné stránky pana Hodála. Pod videem bude odkaz přímo. Tady má pan Hodál perfektně popsaný, jaké způsoby jsou nejlepší na tu komunikaci s žáky. Takže třeba na online výuku, pokud jdete podle pevného rozvrhu, tak určitě je dobré udělat si nějakou událost v kalendáři, která se třeba opakuje každou středu. Třeba. Pro vás je to užitečné, protože to máte v kalendáři, žáci to vidí potom rovnou v Meetu, co je čeká, mají to také v kalendáři, mají to v e-mailu a je to asi ten nejvhodnější způsob. Tak já vám moc děkuju za pozornost a držím palce, ať to všechno s tou online výukou zvládnete. Já vám taky držím palce a nebojte, jestli jste to doteďka dělali přes tu Classroom, tak to vůbec nic špatného neznamená. No, ale určitě vám to půjde líp, když použijete ten kalendář. No, Ferdo, to máš pravdu. Děkuju. Mějte se hezky.